Kalinka a dneska tady další videjko z Minecraftu, dneska tady máme další díl z mapy Minevolution a dneska tady budeme zase kopat do tohohle podělaného stonu a jak si můžete všimnout, docela se mi za tu dobu, co jsme tady jakoby netočili nějakou tu chvilku, tak se mi to nakopalo celkem jako dost, celkem jako ranec, 37 000 nuggetek, what? Takových prachů, ty kráso, takže tohle je fakt jako ranec, abych se přiznal. Nicméně, my na začátek ještě předtím, než budeme samozřejmě zase něco dělat, tak já si asi půjdu nakopat zase, nebo nakopat, nabrat tady další smeltry, ať máme zase jakoby prostě zase víc ranec, větší ranec těch nuggetek. Teď už to máme teda na stovákovi a teď bychom to mohli dát třeba na 200, já si myslím, to by mohlo být ještě daleko lepší, tak. 200, super, tady bychom možná taky ty 200 ještě možná dali, že čušť na to, no tak 200 možná asi ne, možná, no, i když chvilku počkáme, tak ty 200 taky dáme, jo, takže v klidu, tak 190 a ještě jednou to kliknu, mám 200 a 200, možná bychom klidně i ten stone mohli naupgradeovat totálně, protože teďko tady jako koukám, jako mám strašný ranec peněz na tom stonu, takže bychom to teďko nějak naupgradili, no a jo, dobrý, bude to super, ty krása, čušte na to, ten stone platí ještě rychlejc. Nicméně lidi, samozřejmě, pokud se vám bude velký líbit z tohohle Minevolutionu, mně se to strašně líbí, takže asi tak. A pokud byste chtěli samozřejmě další díl, tak na 100%, když tady bude třeba 800 lajků, tak na 100% to vyjde. Nebojte se. Ok, hele, máme teda už tady na 500 Iron Dwarfa. Toho Stone Dwarfa bych možná teoreticky teda taky mohl takhle naupgradit aspoň na tu 500, protože mě to stejně nic neubere. Jo, mě už prostě ty peníze se spíš generují úplně exponenciálně, to je úplně šílený, jak to prostě jde strašně rychle. Toho Gold Dwarfa teda bychom teda teoreticky taky mohli naupgradit, takže dáme tam tu 500, aby se neřeklo. A tady bychom teda mohli teda taky nakoupit nějaký ještě upgrady, když tady koukám, že už mi to, no. Jo, ty kráso, já koupím jedno a můžu koupit hned další, ty kráso, to je úplně šílený. Fakt jako na féra, ty peníze tam jedou jak svin, hej. To je fakt úplně ranec. Úplný totální ranec, já už teď fakt nemusím minovat. Mě ty tam ty peníze jedou tak rychle, že nemusím nic dělat, lidi. Ale stejně, bohužel budu muset prostě minovat, protože přece jenom, když nebudeme minovat, tak se nám nebudem k tomu žádný nový ty, nový rudy, za který můžeme kopat, nebudou k tomu se nám žádný nový power upy, no chápeme se. Takže prostě já teďko tady budu muset takhle krásně jenom minovat a bohužel budeme muset jakoby čekat, než se nám zase něco nového upgradene, nebo otevře. Třeba, já nevím, proč za mnou třeba není nějaká tabulka lidi, jako to by bylo celkem fajnový, kdyby tady třeba byla nějaká tabulka, nebo tady, já nevím, prostě chápeme se, proč, mám tu to, mám to světlý? A já to mám na moody, aha, já si říkám, že tady nic nevidím. No, ono to stejně, tak jako by nic není, jak si můžete tam teďko všimnout, jo. Ono tady bohužel teda fakt nic není, což je fakt jako škoda. Takže jo, i v settings dokonce si nemůžete jako nic zapnout. Tady máte akorát maximálně jakože reset, anebo replace stone, jako když je nějaký bug, že jo. Ale bohužel, a! Eldorado, mine ingots from infinite stone. Pozor. Máme novou věc. A nám se to změnilo na gold. Oh, máme novou věc. Mineujeme momentálně už i ingoty. Paráda. Takže super. Super, super, super. A máme nový title. Golden Miner. Máme, jmenujeme se Golden Miner. Paráda. Takže super. Za chvíličku by se nám teda měl odemknout i miner na, na ty ingoty, teoreticky, takže stačí jenom, když budeme chvíličku zase minovat a za chvíličku se nám to odemkne, no chápeme se, prostě klasika, jako to předtím bylo s těma nuggetama i se stonem, takže chvíličku budeme minovat, ale koukám, že už mám 56 a furt stále se jako nic nevymajnovalo, celkem zvláštní, nevodemklo zase, že jo, počkáme si chvilku, jo, počkáme, you unlocked gold alchemist, je to tady, už se to odemklo, hele, já si nakopu stováka a pak tam půjdem, jo? Já na féra nevím, kolik to stojí. Nevím, kolik to stojí, takže nakopem stováka, ať máme nějaký peníze za sebou, ty ingoty a uvidíme. Takže ukáž gold alchemista. Tady máme gold, ha, za stováka. Yes.
No, na fér, to jsem jako nevěděl, já jsem si chtěl prostě nakopat stováka. Dobře, takže máme teda stováka a už to kope jedno za mě. Kope to teda za mě, což je paráda. Tím pádem dostáváme 2 za sekundu zase, což je super. A jede to zase rychlejc, což já jsem teda spokojený. Jako, já fakt už jako ohledně stounu a nugget nemusím dělat vůbec nic. Tam toho se fakt jako už všímat asi nebudu. Pokud teda tady nebudou nějaký potom upgradey na to, že by to chtělo, já nevím. Pokud si chceš koupit na ten upgrade, tak si musíš namajnovat, já nevím, 5 milionů nuggetek. A tak to bych tím pádem potom jako investoval do těch nugget, jo, zase. Ale teď je to momentálně přijde celkem zbytečný. Hele, už máme dalšího stováka v ingotech, takže jdeme k tam rovnou asi na ty ingoty. Gold Alchemist. Dobrý, koupíme dalšího, už máme teda další gold za sekundu, takže zase to teda kopeme daleko rychlejc, což jsem celkem rád. Teď podle mě jako, jak to říct, teď to minování goldu, nebo toho stounu, goldu jako těch ingotů z toho, tak má teď celkem zase smysl konečně jako minování toho stounu, protože konečně dostáváme zase novou věc z toho. Gold Throne! You mine twice as much ingots drop to purchase. Takže hele, budeme minovat dvakrát více ingotů, jo? Hej, počkej, proč mám se toto? Jo, počkej, ono to stojí, že jo, něco? 200 goldů to stojí, aha. Tak já jsem si pár říkal, proč to sakra nejde. Ok, šup, toto koupíme, máme teda třikrát. Takže si musíme vyminovat 200, aby jsme to teda mohli koupit. A budeme teda minovat dvakrát více ingotů. A tím pádem ještě by mě zajímalo, teď momentálně minuju 8 nuggetek. A jak tak koukám, kolik? 37? Nebo WTF? Se mi tam třeba neukazuje, kolik toho stounu, jo? No, jak to tam je jakoby v sobě, tak jako tam moc jako ani nevím, jako kolik se toho minuje, jo? Což je takový pěkně jako na prd, abych se přiznal. A tak bohužel, no, hele, už mám 200, takže šup. Schválně, bude se to? Ne. Je to fakt jenom na ty ingoty. Takže je možný, že předtím jsme měli nějaký ten power up, který to dával jakoby na všechno, ten upgrade, víte co, že jsme prostě dostávali najednou víc z všeho, jak nuggetek, tak i stounu. Hele, je to zvláštní, nevím, nebudem to řešit, z té bych to nevyřešil, protože z té vůbec nic nevím. Chápeme se. No, doufám, že dneska dostaneme upgrade hlavně i z toho krumpáče, protože přece jenom minule jsme dosáhli, Golden Aura. You mine 4x as much ingles drop it to purchase. Za 1000 dostaneme, si můžeme koupit upgrade na ty ingoty zase. Už jsme jakoby minovali celkem dlouho a furt jsme jako nedostali nic. Minule jsme si namajnovali teda ten diamantový pickaxe, takže uvidíme, jestli třeba potom nějaký upgrade budou nebo ne. Jsem na to zvědavej. Ale koupíme alchemista, aby nám to teda minovalo zase rychlejc. Potřebujeme teda 1000, aby jsme to mohli, aby jsme minovali 4x více, je to tak, 4x více, 4x více těch ingotů. Což by se celkem hodilo teoreticky, jo, to by se celkem dost hodilo, když vykopete prostě 2, anebo jestli jich vykopete 8. To je docela rozdíl, když se to tak vezmete. Takže asi tak, ale budeme tím pádem muset hodně upgradeovat toho alchemista, takže já se vykopu tak 400. A potom tam teda půjdem a nakopeme potom jakoby zase něco dalšího, jo? Nebo zkusíme teda potom už konečně to upgradenout na ten víte co prostě myslím, na tohleto, na to Golden Auru. Ale pozor, nám se vremknul teda Dwarf King, který teda minuje 6 goldů za sekundu. A to je za 550 goldů. Dobře, no tak já si nejdřív asi alchemista teda upgradenu na nejvíc. Máme to teda na 10. By bylo další, možná kdybych si koupil potom Dwarf Kinga, nebo hele, já si spíš ušetřím asi teda na tu 1000 a potom teda budeme brát tohleto, jo, pak už budeme zase dávat toho Dwarf Kinga, což to byl Dwarf King, že jo, Dwarf King, jo, Dwarf King to byl, bože, ok, takže teďko dostáváme celkem dost, podle mě už nějakých 14 goldů za sekundu, což je celkem parádní, abych se přiznal. Jenom ještě to chviličku teda asi jako bude trvat, no. To je takový naprd. Prostě mohl by si už koupit jako toho Dwarf Kinga jednoho, jo. Ale ne. Ne. Já si koupím nejdřív ten power up. Já chci ten power up nejdřív, lidi, já si ho koupím a potom teprve budeme mít něco jiného, hej. Jsem hlavně zvědavý, co budeme mít jako potom jako další věc. Jako
co budeme potom minovat, jestli bude koul, nebo budou už diamanty. Irony jsme ještě třeba neměli. Přijem si, že jaký irony by mohly být, ale tak uvidíme, hej. Iron nuggetky? Uvidíme, i když ty v té verzi ještě nebyly. Ok, máme tisícovku, vyhodíme to ven a koupili jsme si to. Paráda. Takže teď dostáváme 8 těch goldů za jedno vykopání. Což je super. Kdo by to nechtěl? Počkej, co jsem to dostal? Já jsem dostal osmium pickaxe. Novej pickaxe jsem dostal, který má na sobě efficienci 4. Což je paráda. Takže proto jsem si říkal, že proč kopeme nějak rychlejc. Paráda, my jsme automaticky dostali enchantovaný pickaxe. Je celkem teda akorát jenom jako na prd. Mě teda aspoň, co jsem to získal. Mine emeralds from infinite stone za 2500 goldů. Yes! Takže já jsem fakt teďko tolik minoval, že už se mi tady házejí takhle upgrade, že můžu dokonce minovat emeraldy. Wow! Paráda! Takže lidi, budeme moci minovat dokonce emeraldy. Paráda! Paráda! Ale potřebujeme na to 2500. Takže to je celkem problém. Ok, ale hele, já jsem si koupil Dwarf Kinga. Dalšího Dwarf Kinga. Takže pojede to zase rychlejc. Tady koukám, bychom možná mohli koupit i Gold Alchemista zase znova. Dalšího Gold Alchemista, ať to jede rychlejc. Ještě jednoho, ať to jede rychlejc. Prostě potřebujeme to pořádně zrychlit, jo. Tady už jak to prostě stojí tu stovku, tak už je to prostě takový celkem zpomalený, že než vykopete za toho jednoho, tak je to prostě celkem nadlouho, hej. Prostě a tak to většinou bývá, že když to prostě potom je to dál a dál a dál, tak to stojí víc a víc a víc, no prostě chápeme se, no. Je to potom takový na prd. Hele, máme dvacku, tady máme dvojku, takže potřebujeme vymajnovat teda toho celkem dost. Nebo vymajnovat. Potřebujeme to takhle dát do toho Gold Alchemista. Gold Alchemista ještě bych teda naupgradeil pořádně. Ať máme 25, tak potřebujeme tak 30 bych tam dal ještě, hej. Ať máme tu 30. Pojď, vyupgradeit to. Ještě 29. 30. Tak, paráda, to máme 30. Teďko potřebujeme 550 goldů. A můžeme koupit Kinga zase. Takže ještě chviličku tady jenom vyčkám, ať máme 500 pád, jo, dobré. Já půjdu asi mu tady teďko minovat, i když teda jako je to celkem takový naprd, že já nemůžu minovat ty emeraldy. Já chci minovat emeraldy. To by bylo celkem super, ale bohužel nemám na to prachy, no. Takže jo, koukám, dobrý, ale já si už mám tisícovku, takže si koupíme zase dalšího Kinga. Raz, dva, super, už to mám pětkrát, takže... Už to jde celkem zase rychle, celkem na féra rychle, což je super. A budeme ještě minovat chvilku, až budu další tisícovku, tak zase koupíme dalšího Kinga, ať to jede ještě rychlejc. Tak, raz, dva, dobře, už máme 7, chtěl bych tam mít tu 10 a pak by se teda koupili ty emeraldy, asi si myslím. Takže budu mít tak 1500 a půjdem to teda koupit. Nebo 1400, 1300, no to je v podstatě jedno, já než tam dojdu, tak už mám zase 1500. To je v podstatě jedno, že jo, já už mám 1500, hej, dobrý, tak šup, dojdi tam, mám 1600 dokonce. Raz, dva, tři, dobrý, 6x, 10x máme tohleto, dobrý, takže už teďko ušetříme teda 2500 a budeme minovat emeraldy. Super, jde má to, ušetříme si na to, mám furt 8 pickaxe, ještě furt nemám lepší, což je celkem škoda. Možná ten 8 pickaxe se mi odemkne, až koupím tadyhle ten upgrade na ten, na ty emeraldy, jo. Takže uvidíme, třeba se mi něco upgrade neuvidíme. Celkem se těším, až budu nějaký zase další upgrade. 2500, paráda, šup a minujeme emeraldy. Už se mi to teďko vyměnilo zase za emeraldy, paráda. A máme nový title Guardian of Gems, prostě... Ochránce klenotů? Dejme tomu. Ochránce klenotů. Je za mě ochránce klenotů, lidi, tak to je fakt divný. Možná si myslím, že tím, jak to už tady máme fakt jako hodně odemknutýho, jako v té bance, hele, Emerald Deck, tak se nám potom odemknou nějaký upgradey možná. Doufám v to, já v to doufám. Co se nám odemklo? Budeme minovat dvakrát více emeraldů. Za 500, jo? Za 500 budeme minovat dvakrát více emeraldů. Nechci nic říkat, já jako nemám ještě ani 100, oni už mi tady dávají upgradey za 500, jo? To je fakt paráda, jako abych se přiznal, no. To je fakt super, jako já nemám ještě upgradey ani nic. Emerald Merchanta jsme si odemkli, takže...
OK, v helprech, takže jdeme se s vámi kouknout na helpra, kolik to stojí. 120 emeraldů stojí jeden emerald merchant, chápu. Takže, OK, a odemknul se nám novej Iridium Pickaxe, který je teda eficienci 4 s tím na Ironovém Pickaxu, což je celkem fajn. To je dobré, to je dobré. Hele, takže koupíme si toho merchanta za 120. To by mohlo být celkem fajn, si myslím. 120 máme, takže si jdeme to koupit. Koupíme si toho merchanta. Tak, jednoho tady, šup. A už nám to teda minuje taky za nás, takže to je taky super. Potřebujeme teda našetřit 5 kilo, aby jsme teda mohli koupit teda ten upgrade, což bude trošičku chviličku trvat, si myslím. Protože jen tak 500 páďo, 500 páďo to je? Pětistovka jenom, samotná pětistovka. Jako pětistovku jako nakopat při téhle rychlosti bude celkem podle mě jako poser. Jo. Jenom že poser. Chápeme se. No, ale dobře, pojedu v pohodě. Já to asi udělám spíš tím s tím, že asi budeme kupovat ty merchanty. Ať to prostě kopou oni, ať mi to prostě boostujou a podobně. Už máme dva merchanty. Ale bohužel bez toho kopání se já tady neobejdu. Bohužel se neobejdu a musíme to furt a furt jenom tady kopat. Je to na prd. Já vím, těžký to život. Sranda. OK, no, tak bohužel, no, budeme prostě muset šetřit ještě. Těch koukám těch, ne nugget, ale těch ingotů už máme 13 000. Takže teoreticky ingoty bychom si teda taky mohli upgradenout. To by bylo celkem taky fajn, kdybychom upgradeli. Koupíme si teda merchanta a koupíme teda Dwarf Kinga, ještě jednou Kinga, ať máme 30, to už máme i tady, takže bychom mohli koupit ještě za zbylý tisícovky i tady, tak paráda. Tak, kterou budeme zase upgradeovat, nebo kupovat tady, ani kupovat, ani upgradeovat, prostě minovat. Ty slovíčka už mi jdou nějak do krku, z krku, všechno, všechno mi jde všude. Bohabuj, hele, šup, za stováka, za 120 koupíme dalšího merchanta, super. Teď už to docela jde rychlejc. Teď už to jede rychlejc, musím říct, že za chviličku z toho stováka budeme mít, takže možná bychom za chvilku mohli počkat možná na tu pětistovku, aby jsme teda mohli už konečně minovat daleko rychlejc, ale uvidíme. Helpry, co zde máme, 120, takže jo, jeden, jenom jednoho můžu koupit. Teď můžeme koupit Dwarf Kinga dalšího. Rovnou dalšího, už máme 50 tam. Paráda, takhle se vydělávají peníze lidi. Úžasný. Tak, další, hele, dalšího helpera můžeme koupit, už to zase jede. Dalšího helpera, už máme 6 merchantů, helpera, dalších, už máme 6 merchantů, takže 6 za sekundu teď nám to kope, což je paráda, ne parádička. Počkáme si rovnou na dalšího, budeme mít 7, já jim jdu zase pomoct. Dostal jsem rovnou další, Emeralds of Chaos. Vážně už tady mám upgrade na emeraldy zase a to ještě nemám ani prostě těch 500, jo. A oni už mi dávají upgrade na 2000 emeraldů. To si fakt děláte ze mě legraci, že jsem dostal prostě další upgrade a já to prostě nemůžu momentálně prostě tam dělat, jo. Nemůžu prostě to kupovat, protože nemám na to dostatek peněz. Bože. Hrozný. OK, hele, takže koupíme tady tohleto, ještě tohleto. A až budeme mít 10, tak teda konečně si ušetříme tu 500, protože by to konečně teda mohlo vydělávat normálně, si myslím. Takže tak, máme krát 10 a už teda teďkom tady jdu teda šetřit na tu 500. Yes, lidi, já se z toho ani nevšiml a už mám přes 500, takže paráda, rovnou to můžeme vyhodit a rovnou to jsme to koupili a dostáváme teda momentálně teďko 2 emeraldy za jedno vykopání, což je super. Jenom teda se nám furt stále ještě jako neodemknul nějaký upgrade na ty helpry. Furt nemáme jako dalšího emeraldového helpra, což je celkem zajímavý. Ten by se měl odemknout tady za chvilku, teda ale nevím kdy. Takže na to ještě budeme muset chvilku jako počkat. Já bych možná mohl koupit dalšího tohohle merchanta. Tyhle ty merchanty bychom mohli prostě nakupovat teďko ve velkým, protože už teďko dostáváme docela ranec peněz z toho. V podstatě dostáváme 14 za sekundu, což je super, teď dostávám 15 dokonce. A mohli bychom si tam dát tu 20, jo, teď tu 20 bychom tady mohli naupgradit, to by mohlo být celkem fajn, si myslím. 103, 120, tady dobrý 120, tady mám 17, ještě si chvilku počkám, další už mám 18, ještě chviličku nakopem. A
šup, help 3 a jdeme zase upgradeovat. Šup a během chvilky a šup. Takže máme 20, paráda. Takže možná bychom mohli si ušetřit na 1200 na tohleto, anebo si ušetříme 2000 na ty emeraldy krát 7? Ne, 7 emeraldů. You mine 7 emeralds. Jasně, že budu minovat 7 emeraldů. A ne jenom jako, nebo možná se mi to přičte k tomu, že budu minovat 9 emeraldů. Fakt nevím. Takže to budu muset nějak ještě vyzkoumat. Co je to celkem zvědavej. Ale okej. Okay. Hele, já si myslím, že asi ošetřím asi 1200. Aby jsme to měli krát teda těch 10. A pak teprve asi koupíme. Jo, počkej, pozor, já mám nový pickax. Mám uranium pickax, který je s efficiency 4. Oh, paráda. Myslím si, že potom na tom nějakým tom pickaxu bychom možná mohli dostat potom třeba Fortune? To by mohlo být celkem fajn upgrade, ne? Ale tak to prostě já nemůžu ovlivnit, že jo? Hele, už mám 1500, takže já už to asi na to kašlu na ten, na ty krát 10, ale rovnou si koupíme tady ten Emerald of Chaos a budeme minovat daleko víc, jo? Rovnou si ušetříme teda ty 2000, když už jsem to teda takhle přepísknul a bude to fajn, si myslím. Hele, oh! Vážně, už tady, wow! Mine Lapis from Infinite Stone. Já vážně už na féra můžu momentálně minovat lapis z Infinite Stoneu. Wow, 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 wow. Paráda, ale to bude ještě chvilku trvat, protože to stojí 5000 korun. No, emeraldů. To bude na féra ještě na dlouho, protože furt stále minu emeraldů hrozně málo. Hrozně málo minu. Takže asi tak, no lidi. Hele, já si myslím, že bychom mohli teda... Počkej, ale teďka mi tak napadá. Tady v těch emeraldech se mi neodemknul žádný degeš, tady další merchant nic. To je zajímavý. Že už tam rovnou bude mít toho lapize. To bude hodně zajímavý, ty kráso. Jsem na to celkem zvědavý, jak to teda na féra potom teda jako bude, no. No, nebudem to řešit, já si koupím tady za 10, ať máme krát 30 už, ať to jede rychleji zase. No a jo lidi, já myslím, že tady byste se asi mohli dneska rozloučit. Nakopali jsme toho fakt dneska hodně. A příště teda budeme pokračovat v tom, že asi nakopu teda tu pět tisíc na to, aby jsme teda mohli už konečně mít ten lapis. Takže asi tak, my se uvidíme lidi někdy příště v dalšího pokračování, zase se mějte. Tak jo, čuuu.